का इंतजार आपको
tak nenechám se sebrat, tyba, a sebrat nám náš transparent. A už je berou. Prý, to je protiústavní, mi říkal teďka Pepa z Depa. Jo. Jo. Tak do toho, pánové! Díky. Ale tam bych nejde se vyzývám policii, policisty, aby tady nemlátili lidi, kteří jsou v právu a jsou chráněni ústavou České republiky. Říká to, co má. Děláme to pro zákon o policii není nadřazen zákonu, který je ústava této země. Vy se musíte podrobit ústavním pořádku. Zákon o policii je podřízen ústavě. Víte, jak to dopadlo v 89. Takže, Zdenku, je tady návrh od policie, že to petiční právo máme na to místo, že se máme přesunout sem, ale to auta odjede potom nějakou dobu a my budeme tady mít petiční právo. To je petiční stánek, je to za čelním sklem viditelně umístěno, je tam petiční hár. Natočte si to, že za čelním sklem tohoto petičního stánku je petice. Tohle auto má to petiční právo, to je stánek a jedině, že bychom to přešoukli sem a tím by bylo drženo. Takže se musíme dodržet, domluvit, padla výzva. Je tam petiční akt a je tady petice, je to chráněný ústavou a ta je nadřazená zákonu o policii. Policie nesmí jednat v rozporu s ústavou České republiky. Ale není to problém, tak ať si tady stojí. To vozidlo tady by nemůže. Když policie bude porušovat ústavu, to, že ji porušují ty v tom baráku, to je jedna věc. Ale vy jste tady pro lidi. Vy ty lidi máte chránit a máte jim pomáhat. Uvědomte si, co udělali v 89. To je prostě nesmysl. Listina základních práv a svobod je nejdůležitější. Uznejte, že s autem nemůžete stát, už tady moc veřejná zeleň není, ale je to stání na veřejné zelení. Jo. Tam zase nebyte stát veřejné zelení. To už jako uznávám, to znamená, ale když jo, tam je napsáno, že to je stánek, když se s ním postavíme třeba u Václava, tak to petiční právo na něj platí. Jo. A stojíme tam na chodníku a tadyhle vlastně bychom porušili akorát dopravní předpis, že tady je žlutá čára. Tak je nechte přesunout. Ty, co tady kradou, zemi. No, tady jde právě o to auto, já vím, že vám vadí. Možná, že když teďka položíte helmu, že přijdete o svý zaměstnání. Tak, přijdete o svoji pozici, ale nepřijdete o svoji čest, kterou nám berou. Jeden den se to zlomí. Jeden den se to zlomí. My nevíme, který. Ale jeden den se budete zpovídat sami sobě a vašim dětem, že jste tady zmasakrovali lidi, který byli ve svým právu ústavním. My neporušujeme ústavu České republiky. A policie je podřízená ústavě České republiky. Jednejte v souladu s ústavou a já vám děkuju. My tady nejsme anarchisti, my tady nejsme výtržníci, my jsme tady v právu petičním za skutečnou demokracii. Zde je 17 požadavků skutečné demokracie. Rozpuštění politiky, nebo nerozpuštění, ale vyčlenění politických stran mimo volební účast. A neporušujeme ústavu České republiky. Proč myslíte, že pro finanční a ekonomickou mafii, která tady vašim dětem
za prodat celou zem. Proč myslíte, že nás zadlužujou, aby jsme měli lepší dálnice? Ne, protože to makají pro ty Rockefellery, Rothschildy a další. Aby to tady rozkradli, protože oni mají imunitu na to, aby mohli krást. Proto to tady dělají, proto zadlužujou zem. Ne, aby my jsme se měli, aby jsme měli práci. Všechny ty firmy si najímají lidi a okrádají firmy, malí živnostníky a obyčejní malí lidi, kteří přicházejí o všechno. A tomu vydáváte potom sílu, když se do nás pustíte. Já vím, umírají že tady lidi hlady, umírají tady lidi tak, zimou. Mám pravdu. Ne proto, že by nechtěli pracovat, ale protože jim tu práci nikdo nedá. Vy sami se bojíte o práci a jste nucený, abyste tady zakročili, protože byste o tu práci mohli přijít. Kapi, máte doma rodiny, co budete těm rodinám říkat, že jste bránili Nečase, že jste bránili Merkelovou, která tady lobuje pro finanční systém a pro banky, to, že jste je bránili, co budete říkat doma dětem, my jsme ty hajzlíky zmátili. Přemýšlejte o tom, co tady po vás chtějí Nečasové, Sobotkové, Grosové. Nic se nevyšetřilo a víte, že to tady rozkrádají. Dělají z vás hlupáky, že neumíte ani odebrat krev těm, co tady slouží, těmhle těm. Protože tím přihrávají kšefty, aby oni mohli krást. A když se na to přijde až policajtů, udělají blbečky. Já mám neuměl. Doma taky dítě, proto jsem tady. Protože mám doma taky rodinu. Protože mám svýho tátu. Protože mám dědu. A tak dále, proto jsem tady. Nejsem tady proto, abych se s váma pral. A doufám, že ani vy tady nejste. Takže teďka, abyste věděli, tak teď tady je situace. Proč se klepete? Já vím, že jste rozrušený. Kluci, malýho kluka v poletí přines vysvědčení, docela jsem ho za něj pochválil, ale hlavně jsem mu řekl, hlavně se uč jazyky, ať můžeš vypadnout z téhle země. To chcete, aby tohle jsme svým dětem říkali, aby jsme je vyháněli ze země, která nám historicky náleží. To chcete dopustit, tak pojďte s náma, chraňte ústavu a ne Strakovu akademii. Nehledě na to, že i ten barák je náš. Ne Děčase, ne Sobotky, ne Klauze, ale nás lidí. Zamyslete se a zastyďte se, koho chráníte. Pánové, můžeme tady být, ale to auto do 3:15 má odjezd někam jinam a můžeme pokračovat. To je poslední nabídka. To auto je petičním stánkem. To auto jménem zákona, abyste slezli z tohoto vozidla. Jménem jakého zákona? Pokud to neuděláte, tady lekce 120, lekce 110, žebřík, osoby dolů. Jakého zákona? Jménem jakého zákona? Jaký zákon? Zatkl jste vizí policisty, já mám na to právo. Ústava je nadřazená. Ale mě to nezajímá. Ústava je nadřazená. Ústava je nadřazená. Cože, vás to nezajímá? Mě to zajímá, ale o tom rozhodne, někdo jiný. Mě zajímá ústava. Já znám přesně, co je listinářský práv, ústava a zákony, které s ní vychází. Ale já mám právo je vyzvat, já jsem svého práva užil, oni mě neuposlechli. Porušujete ústavu. Porušuje ústavu, porušení ústavy, porušujete ústavu, porušujete ústavu České republiky. Porušujete ústavu. Porušujete ústavu. Máte hrost! Přepni na paměť, přepni na paměť. Udělali z nás svoje loutky. Porušujete ústavu. Porušujete zákony téhle země. Stáváte se zločincema. Stáváte se zločincema. Stáváte se zločincema. Páchají zločin proti lidským právům, porušujete ústavu. Porušujete ústavu. Neznalost zákona neomlouvá. A toto ještě je zásah proti Haagské úmluvě. Pánové, půjdete dolů.
teď vidíte, jak se to je. Haagské úmluvy. To je. Nedopustitelnost soukromého majetku je jeden z zákonů listiny lidských práv a svobod. Takže lidskost, důstojnost a svoboda tady pláče. Kde máte čest? Kde máte čest? Co pak jste opravdu jen zaprodanci tohoto systému? Tak mě zabijte, budete mě muset zabít. Vidíte se na ten poměr, jo? Budete mě muset zabít. Tak zabijte, že tady chceme ukázat paní Merkelovi, že tady něco není v pořádku. Že politici této zemi rozkrádají evropské dotace, přihrávají je svým kamarádům. Tak se podívejte do svýho nitra, chlapi. Co jste za lidi, když jdete proti vlastním, jako v 89. My chceme skutečnou demokracii. Zákon o policii. Zákon o policii. Nechte mě, protože jsem se posral, pánové. Jo! Je vám dobře? Pidu. 278, 567, 304, 695. 268, 45, 268, 85. Měli elektrický obušky a použili je proti Zdenkovi a Milošovi. Jsme policejní stát. A chráním, my máme, my jsme chráněni ústavou. A ústava je nadřezená úplně každému zákonu. Jestli vás to neučili, nemáte u policie co dělat. Takže česká policie právě dokázala, že je to mafie. Mafie. Česká policie je mafie. Gestapo. Jo. Hned to udělám. Co tady máme, tak tenhle orgány? Kam jde ten dá? Bude ho nakopný? Vypadá v praxi Neue Welt Ordnung. Auto.